teď to přijde. Teď to přijde, protože většinou vždycky na závěr bývá to nejlepší, na závěr bývá ta největší pecka, která ty lidi vždycky dostane do úplného varu. Vy víte, že to budou vaši oblíbení Posejdoni. Dáme si teď pauzu, aby olympici si mohli zbalit svoje fidlátka sakipaky a mohli si, aby si zbalili svých pár švestek a mohli jít na další koncertní šňůru a přijdou Posejdoni, který budou chystat. Všimněte si ty dva kamiony za námi. Ty dva kamiony za náma, tak to jsou Posejdoni. Teď budou tahat, že jo, mají tady tým bedňáků. Bedňáci jsou až z Rumunska najatí, jo, speciálně. Takže ti budou tahat teď veškerý bedny, bubny, všechno možný. Máte se určitě na co těšit. Teď to přijde. Teď opravdu, a já uteču, protože teď se zvrhne zábava. Vy, co jste tady byli minulý rok, tak jste měli tu zkušenost a ten zážitek, že ať vystupoval, kdo vystupoval, prostě na závěr, když přišli Posejdoni, tak tady strhli zábavu. My jsme teď slyšeli v podání Olympiku české hity, české písně. A teď uslyšíte ty největší zahraniční anglické fláky. Tady už správně tleská do rytmu, kdo se přidá. Oh, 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 oh. Kdo má ruce, tleská do rytmu? A nebo volá spolu se mnou Posejdon. Hezký večer, ahoj, jsou tady Posejdoni. Takže ještě jednou hezký dobrý večer, dámy a pánové, hezký dobrý večer, Žatec. Minulý rok jsme tady byli a moc se vám tady s náma líbilo, tak jsme si řekli, že to ještě zopakujeme a přijedeme znova. Takže přátelé, jste tady? Vůbec vás neslyším, jste tady? Tak to už je lepší a my jdeme na to.
Tak co, hovíte se? Hovíte se? Zkusíme po pivek? A my jdem dál za skladbičkou Don't Break Me Down od kapely Electric Light Orchestra. Come on.
se vám na doprovodnou kytaru hrála naše Nikola. Pomílevý ruce vám na solovou kytaru hrál Libor. Za Liborem vám na klávesový nástroje hrál náš Honza. Za bicíma, který mu dneska spadli, vám hrál Hubrová Mimek. Tak a celý večer vám tady zpíval a slovo uváděl a na basovou kytaru hrál kapelník téhle bandy Michal. Přátelé, díky moc. Byli jste super a teďka si pojďte užít ještě tu poslední písničku dnešní. Not, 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 and all this is so.